Lidi málo nakupují, většinou šetří, já myslím, na Vánoce nějaký ty dárky, že koupěj a nějak, no, je to znát i v obchodech, že je mín lidí. Přesně se to tady nakonec promítne asi všechno, no. Ve všem, no. Že to bude všude vidět, potom zná, že tady prostě ty místa nebudou, že se tady dělat nebude a prostě i to hospody, krámy, všechno, no. No, zatím ne, zatím teďko ne. Já teda mám tady obchůdek s těma bylinkama, takže bych to řekla, že to je lepší. Tak nějak stejný, ale jako horší to určitě nebude. Tak jasně, že nakupují míno, tak to tady vidíte, že tady je mrtvo na městě, že lidí tady moc není.